Sadelica. Pro nás to byl zápas po dlouhé přestávce a zvláště v domácím prostředí jsme dlouho nehráli, takže chlapci byli nervózní, ale hlavně byli natěšení a po dvou smolných prehrách s Bratislavou o gol jsme konečně chceli prerazit tu smolu. Od začátku chlapci šli tak, jako jsme si povedali, maximálně nasaděně v obraně, výborný meluž za obranou a po útokách z prvej, druhé vlny jsme si vytvorili náskok a tím, že jsme nepojeli v koncentraci, jsme nepripustili, aby se Bratislava přiblížila. Hráčům musím poděkovat, lebo hlavně ta základná zostava odohrála výborný zápas a v závěre se mohl dát příležitost tady hráčům z lavičky.